takže já vás vítám u novýho videa. Dneska to bude zase trošku jiný videjko, protože jsem strašně moc dlouho netočil nic a už mi to říkalo hodně lidí, ale prostě není čas. Takže dneska si natočíme něco speciálního a bude to... Fakt, kde se to... Co to sakra je? Nevím, jak se to tady vzalo, ale musím zjistit, k čemu to je. Cigán či gáčo, to je oč tu běží. I am the one, the one you... A do prdele. Další artefakt. Ale co dělá tenhle, když tam ten... dělal... A do prčic. Co to sakra? Kdo sakra jsi? Já jsem svatý Gabčo. Co? A jak jsi se sem sakra dostal? Řekl si přece tajné svolání, které mě přivolalo. No víš, ale to nic nevysvětluje. Dobře tedy. Ukáži ti, jak to je doopravdy. Ještě za dávných dob, kdy na zemi nevládli lidé, ale vládli Gabčové, byla doba gabčoismu. Měli jsme své kostely, svoje modlitby. Měl jsem sen. Sen o lepším světě. A teď, dámy a pánové, modlitba. Hele, jakože dobrý, ale nevím, jakou to má společnost se mnou, víš co? Jsi jediný vyvolený na světě, který nás dokáže zachránit. Na naší zem spadl meteorit. Ovšem já to přežil, i když ne hmotně. Musíš zpátky nastolit naší vládu. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, you just can't get into it because...